Ahoj lidi, vítejte u nového videa tady s Maximem. Právě je to náš nový host, ano. A Bohužel. ano. Vybrali jsme tady obíčko, kde nemůžeme skákat, což asi vidíte. A jsme mohli začít, co? Jo. Tak stage 2, hezky. No jakože já jsem v obíčkách celkem dobrý, takže jako nevím jestli tohle to bude pro mě úplně těžký, ale tak snad to nebude zas tak těžký. Chápu tě hezky. Zatím to dáváme bez smrti. Jo. Tak to i zůstane. Tady to, dobrý. Tady je lidi. No. Jako popravdě, já se divím, že je tady tolik lidí. Prostě kdo by si chtěl zahrát obíčko, kde nemůžeš skákat. Asi tak. Už jsem spadl, GG. Já ještě furt žiju. Já na tebe počkám na 13. stage, trošku jsem ti utekl, no. OK. Jsem tu. Můžem. Jo. Ty krásný, hezky naklopený, že jo? No. Dobrý. Já jsem umřel. Druhá smrt, to je GG. No. Tak jdeme, 18. No, jakože je to celkem rychlý. Tamhle už bude těžší, víš to? No. To jsi neviděl. Právě, že jsem to neviděl. Já jsem se díval dopředu. Dobrý. Takže teďka jsme na easy. Easy. OK. To taky dáme. Jdeme. Já se asi bojím toho posledního levelu. Čili já nevím, já si to pak přečtu na tabulce na levelu difficult nebo tak nějak, jak se to nazývá. Ale jinak se asi nejvíc bojím těch víc hard levelů. Asi tak, no. Jo, to máme obskočit, jo? To máme obskakovat, no. To mi nedošlo. GG. Uj. Už budeme na 30. Konečně. Joha. Platforma. Hezky. 30, hezky. No. Jako já si říkám, že jak to, že furt žiju. Protože já jsem totální lempl, já dokážu spadnout na všem, když se nebudu soustředit. Já už jedu, jo? No, spadl? První smrt. Hezky. No. Čekám, jo? Já zatáču až moc ostře. Viděl jsem, no. Tak jdeme. Hezky. No. Asi teďka dávám větší pozor, protože prostě si dávám větší pozor kvůli tomu, že se bojím, že bych mohl zase spadnout. Já vážně nechci spadnout. Tak já už jsem... Čekej. Yeah. Hezky. Zase hezky. Teď tam pojedeš, no. Hezky. Dobrý.
40. No. Oh. Tak se koukni, jaký je to nejtěžší teda. Unbeatable. Okay. My teďka jsme v normálu. Já věřím, že dejme tomu za pár desítek hodin budeme v Unbeatable. No. Já si věřím na dnešek, takže... Kámo, koukej, kde jsem. Já jsem si nevzal checkpoint. Jsem tady v tom ještě, koukej. Tak hezky. Co? No. Prošel jsem. Hezky. Hezky. Dobrý. Tady asi bude dobrý shiplock. A používám jen tak ze srandy. Hezky. Aha, dobrý no. Můj druhý pás. Tak. Ty kros. Já jsem to rovnou. Dobrý. No, trošku jsem se netrefil. That's what gonna she said, ne, pardon. Jo. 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 To je smečka, ne? Asi tak. Prostě tohle to musíš No teďka se mi to zrovna nepovedlo, ale nepočítá se to. Nepočítá se to. Kámo. Jo. Prdelky. No. Aha, nice. Hezky. Konečně jsi to dal, já jsem na tebe čekal. Půl roku si na mě čekal. Ne, už rovnou rok. A jo. Tamhle, jo, vidím konec tady toho easy. Já vím. Jo, taky vím. Takhle dobrý. Aha, nice. Jo. Tak s Maxovi to vypadlo. A nebo možná mě. No. Tak mě, no. No. Víš co, Cibram už nemá internet. Stejně jako Amerika 2 věže, ne, parda. Jo. Já to dal jen tak. Dobrý, tak počkáme. Jdeme. Jo. Dobrý. Dobře. Dal jsem to. Jsem byl trochu slepej. Moje 4. smrt a 4 je moje šťastné číslo, takže jsem ráda, doufám, že už nemůžu. Maximálně pak už na 8. Těžký to je, co? No. No je to těžší, ale zároveň jakože je to celkem furt jednoduchý. Ty vogo. Tak jsem mrtvý, GG. Ono ti to zabije nebo jenom hitne? Zabije, když se toho dotkneš. No.
Tak já měl štěstí a teďka mám spát. Dobrý, teďka jdeme do médium. Tamhle dolů máme. Jakože nechci to podceňovat, ale podle mě, že to bude stejný jako ten level. To easy. Au. Čekáš? Tak trochu umřel. No já taky. Jsem tu. Jo. Když jsi pozor, on tě to totálně odbouncuje. Ty bogo. No. Jdeme podle borce. Au. Tak já nevím, co mě zabilo. Oni jsou tady... já nevím, jak se tomu říká prostě. Prostě zabíječky. Je zabíječky. Tak čekám. Jo. Jo. Hezky. Cool. No, trošku. Jo. Tak hezky. Jo. Taky cool. Dobrý, jdeme. Kámo, jdeme hrozný NPCčko třeba. To je. Dobrý. Tak se celkem boje. Co? Musíme jít jako borec, tady dolů úplně. Kámo. Já jsem se toho ani nedotkl. Tak pojď. Maximálně mojí tlustou rukou. Možná mojí tlustou rukou. GG. Pojď. Já se musím nahoru. Mně to nešlo. Co teď? mi to trvalo jako v reálu. Kámo, co teď? Jo. Taky docela GG. No jako. To jo. Jo. No, nějak mi to nejde. Popravdě. No mě to celkem ušlo to. Ušlo, jo. Co? Ok. Jak mě to mohlo zabít? To je jedno. Tak pojď. A co teď? Tady? Jo, a tady, dobrý. Pojďme. To by se shift lock. Takže jsem mu použil. Pojď. Co? Že jsem si dával takový tlustý tělo, že jsem jedl ty fast foody. Ty jsi byl Američan? Ne, to bych byl tlustý jak Case O. GG. Jo. Dobrý. Oj. A to dávám. Na tebe počkám. Jako je jak to to dál? Nebudeme... Počkej. Budeš na to potřebovat zase shift lock. Já mám celou dobu. Kamo! Pomoct! Mně to nejde. Tak já ti jdu pomoct. Lepší by to bylo, kdybych mohl skákat. Takže následovat. Počkat. Shift lockem tahle. Počkej. Ty vole, už tam A já ani... si to... Ty poprdele. No. No a pak tahle.
rychle. Do Fakt takhle. prdele. Blbina, vole. Na stranu. Tohle. Ty vogo. A tak to... Hej, ty vole, to je fakt blbina. Teďka je tady u nás slečna, která vypadá jako nejmenovaný paní z Amsterdamu. Yes. Po půl roce. Dobrý. Jo. To jsi neviděl. No. Já kdybych věděl, že ten blok mě odbounce, já kdybych nevěděl to, že mě tam ten blok odbounce, no tak by bylo po mně. Ty vogo. Připrav se na velkou střelu, jo, tam. Já jsem trošku opožděný. No. Co děláš? Ale to tě nevyjumpuje. Já to dodám. Jako jo. Hej, ty jsi bez trika asi byl. No. Mám to na videu. Byl jsi bez trika, haha. Hezky. 80. Já jsem si to nevšiml. No, já taky ne, nebo. Jo, já už to chápu, dobrý. Aha. No, to je fakt. Hej. No. Jo, já musím rychle, chápu to. Aha. Yes. A právě jsem na hard. Tak pojď. Tak za mnou to. Já se celkem bojím, že to zase pokazím. Jako. Jo, to je za tolik. Já jsem buď fakt mentál, anebo jsem mentál. Já jsem fakt mental. Nebo jsem Hej. Yes. Jdeme na hard. Nečekám. Na high? Hard? Na hard, jo. Hardy. Já ti stal hide, no hide jsem teďka netrásl. Jo. Nechoď na to, jo, odpinkne tě to. Já nevím. No, ono tě to odbounce. Mhm. Hezky. Jo. Taky jsi viděl to, co já. Dej s pozorem, tam je menší, fuck up. Dobrý. Tak jdeme. Nice. Bum. Ne, viděl jsi to? Jo. Jo. Always, to celkem bolelo. Jo. Dostal jsem docela. To je já. Drifty. Koronavirus.
Já teďka budu muset jít celkem pomalu. No, já taky asi. Trpělivost. Ano. Trpělivost musí být. Ten Peťa, který jenom dělá. No, Jo, tohle stává. come on. Dělám to strašně pomalu. Tohle. Kamo. No. A tady na poslední rovence, hoď speedy. To je fakt bomba, mě to odhodí, jako když mi dá grecký bodyček. Ale dobrý. Ne, jo, dobrý. Ty nějak zdráš. Za tou holkou jdeš nějak, ne? Maxi. No ne. Ta burka vypadá jak z Amsterdamu. Lidi, kteří ví, co, jaký lidi, jaký typ holek jsou jaký typy holek jsou v Amsterdamu, no tak ví. GG. Víš, jak ještě by něco chytil třeba AIDS? Mhm. To je jednoduchý, takový, že ještě je dokonce talent zmalovaná. To tak aspoň vypadá. Hej. Hezky. A teďka jestli umřu, tak budu naštvaný třeba. Jupi. Jak se k tomu dostal? Já nevím. Tak pojď Maxi to dáš. To mi fakt pomůže podpora. Jo. Yes. Teďka kdybych spadnul. No, prdela. Ty jsi spadl? Jo. Aha. To dalšího. Tohle stoužujem. A tohle sto. Yes. No, nice. Teďka kdybych spadl na tohle sto, to bych už fakt nemohl. To by asi nemohl nikdo, kámo. No, mě tohle strašně vytáčí, tyhle bloky, kvůli tomu, že na ně stoupneš a musíš hned jinak pak tu přesnost nedokážeš určit. Dobrý. Dobrý? Jo. No tak celkem mě to odbojinklo. Asi tak. Boink. Musíš... Já nevím jak. Čekuj. Já možná vím. Jo, mám to. Já vždycky spadnu, mě to spadne. Maxi. Musíš pomalinku. Pomalinku říkám. To je ta dnešní generace. ADHD, skibidi toilet. Ne, já jsem spadl. Teď by to sem někdo do té hry dával. Chcem učit lidi. A aby to bylo legální, no tak udělal hru na Robloxu. A co teď? Takhle jako. No tak tady to je ještě horší. Maxi.
No, Tohle staň. dobrý. Co? Dobrý. Ne. Co jsem to udělal? Musíš buď hned, nebo si vypočítat ten jump a skočit. Ne, ale já jsem proletěl tou deskou, víš co? Jsem tu. Dobrý. Čekám to zmáčku. To na sekundy, jo. Jsem umřel. To. No Jo, to je na čas. Aha. No tak to speedrun nejak dream, no není potřeba, asi to je ještě těch 5 sekund, počkám a poslední odejdu. Goodbye. Hej. Help No. me. Tak já Jsi musím dovnitř? odznova. Jo. Dobrý. Come on! Tak já musím počkat na nějakýho, jestli tam někdo půjde. Nebo chceš dát tipy, jak se zabít? Já vím, jak Erko. A já jsem myslel, že to nevíš, já jsem chtěl být Jsem takový tu. mekšu, ale... Ano. Jupi. Co mám dělat? Aha. Ucha. It sounds good. Yes. Joha. To je to samý. To není úplně můj favorit. Jau. Zabolí. No, tak tady budem dlouho, Maxi. Já to dal. Co? Já to dal, ani nevím jsi jak. to řek? Já to dal. Teďka jsme na difficult. Taky jsem to dal. Difficult. No tak jdeme. Já už se fakt bojím. 20 těch stagí je jeden. Co? Jako jedno. 21. No, 20? Ale plus to je jedna ještě. Já jedu. Já tady jedu na čas, kámo. No. Počkat, ono to je na čas. Ne, vůbec. Nevím, o čem mluvíš. Jestli to je na čas, tak já tam pít. Dobrý. Není to na čas, neboj. Já vím. Jsem se kouknula. Tak to zabolí. Viděl jsi, kde jsem umřel? No. Jo, u checkpointu. No právě. Já jsem už chtěl skočit k tomu checkpointu a já umřu. To je bolest. Takže já to jdu odznova, takže čekej. No a já nejspíš budu na dalším levelu. Čekej. Pozdě, já už jsem na 104. Tak čekej tam. Tak já počkám. Jo, čekám. A tobě to strašně trvá. Dobrý, jsem na 103. Tak mám jít. Dobrý. Už jsem tady.
já... Ten nejhorší ve mně, ten skok. 105, hezky. Já jsem si to zkrátil. To je fakt bomba. Já jsem si to zkrátil, protože to na začátku můžeš přeskočit. Aha. Tohle to je třeba nejvíc easy. Vůbec to neviděl, jak jsem umřel. Viděl. Ne. Nice. No tak já nevím, že tam je žebřík. Já Come jsem si myslel, že on. mě to Ty jsi umřel. Jo, já jsem... Au. Jau, kámo, já jsem si teďka asi zlomil malíček. No tak to je fakt bomba. Co teď? Good. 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 109. A jo. Co tady mám dělat? Jestli se můžu zeptat. Ubíčko. To asi vím, ne? Jo. Tak asi tady to, kámo. Já nevím. Myslíš, že to děláš správně? Musíš poklikat nejspíše tlačítka, jak já chápu. Aha. Snad se mi... Kámo, spoilery, když umřeš, no tak se ti to vyresetuje. Já vím. Ty na tom to nejhorší. Ale tak jenom 3 to dám. Jenom. Já jdu na tady to teď. Což nevím, jak dělat. Jestli teďka chcípnu, tak to fakt nedám už. Jak mentálně, tak i psychicky. Fakt? Jo. Dobrý, dal jsem to. 110. Ano. Hezky. Tak jdeme. Jdeme dál. Taky jsem umřel. To už je těžší, co? Trošku víc těžší. To už tak neumím. Kámo. No, tak tady budem dlouho. Já to dal. Ne. Já to dal. Musíš se vypnout shift. Vypnout? Jo. OK. Tohle to dáš. Ale jenom v té zatáčce, ne? No v té zatáčce radši se ho vypni. Ty to dáš i tak na těch žebřinách. Nedám, já to neumím. Jo, ty to dokážeš s shiftem a bez. Vidíš, nedám. Tak já nevím proč, a mě to skočilo a já jsem se chytnul druhé strany. No, ty skáčeš, to není fér. Já nemůžu. Tak asi můžeš. Mě to prostě jen tak Kámo, já to fakt už fakám. Ty vole.
Kamo! Tu bračat. Pojď. Dělej. Dělej. Yes, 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 yes! Neříkej, že jsi to. Dal. Já už tady na tebe čekám nahoře. Já vidím. Jo, já jsem umřel. Pojď. Hezky. Kamo. Já jsem se tady lagl hezky. Hezky pěkně. Come on. Dobrý. Jdeme. Jenom víš, že já jsem se teďka jenom díval na neštovice svoje. Jsem mu udělal neštovice. Ty jsi měl neštovice? No mám ještě furt. Aha. Takže jsem totálně celý bílej od tekutýho pudru. Ty se vrátil do dětských let, co? Jakože akorát, že já to mám teďka poprvé ve svém životě. Pudr, jo. Ne, dětský pudr. Tak to ne. Ty vogo. Ty máš poprvé dětský pudr. Hezky. Ne, to není dětský pudr, to je tekutý pudr. To je jedno, to je stejný. Já měl dětský pudr, když jsem byl malý. Když jsi furt malej. Ale ty taky. Ne. Já jsem to dal dřív jak ty, takže nejsem malej. Jestli to teď nedáš, si malej. No vidíš, si malej, nedal jsi to. Ty peďáku. Ty vole, já tě zabiju. Já tebe první. No ale já jsem peťák, ty ne. Do prdele. Jak nám to nedáváš, Maxíku. Ale oni mi řekli, že mám si dubnout ve first person. Jo, je to lepší. Yes. No tak dobrý. Nejsem malý. Dobrý, jak to mám zvládnout? Jsem tu. No tak mě to vážně málo udrželo, to je fakt bomba. Nice. A už jsi dal ten pudr? Hele, ten pudr, ne já ho nejím. Jak to? Takže já teď, no, nejím ho. Kámo. Pomoct. Tak celkem. Bad boys, bad boys. What you wanna Počkejte, do? Ne. Maxi, jsi malý. Taky. Jsem větší, Maxi. Já vůbec, já co?
Už jsem na 117. Trávička zelená, to je moje potěšení. Jak se máš dostat nahoru? Musíš dobře skočit. To je fakt bomba, tady skákat nemůžeš. No právě. Fakt děkuji za záživnou radu. Nemá zač. To je fakt velká bomba. Očividně se tady zasekneme na další dobu. Já udělám 118. Nebo Peťo? Ano. Já bych tohleto video zakončil a udělal bych z toho ještě pár dalších dílů. Ne, v pohodě. Jestli to bude mít letě a zhlédnutí. Hele, řeknu ti to takhle. Až doděláme tady ten part, tak to uděláme. Víš co jako? Tady to. Já už tam budu, takže v pohodě. Ty kráso, no tak to je hrůza. Mně to nejde. Já nevím, jak to udělat. Trávička zelená. Cože? To si nějak musím dostat na tu kostku, nebo tak nějak, ne? Já nevím už. Já už jsem dávno pryč. Prosím. Kámo. Já jsem fakt. Kámo, to neříkej, že mám tak velký skin, ty vole, že se tam ani nenarvu. No ale fakt. Jak se dostanu nahoru, na tu kostku? Já nevím. Jak jsi to udělal? Yes. Ne, já jsem umřel. Počkej, já mám nápad. Kámo. Fenixy. No. Proč jsi teďka napojil? No, ptej se. Ty jsi doplnil Robuxy? Já myslel, že mi skočí tady ta nabídka favorite the game, ale ne. Aha. No tak jsem uvíznu asi. Kámo, Yes. pojď. Yes. Já to dal. Ty jsi dal obě dvě ty kolečka? No ty čtverečky. Jo. Ani nevím jak, já jsem se prostě glitchnul na střechu. Aha. Dvakrát, já nevím, no nejspíš to bylo sakramentský štěstí. Neříkej mi, že můj panáček je tak tlustý, dokonce víc než Case O, že se nevleze do té škvíry. Hele, řeknu ti to takhle. Tady, jo, tam jsem taky měl problém projít, ale tady
Je to 121. a tady musíš tady je bludiště, kde prolejzáš jenom tou stranou. A já už tady mám problém. Docela. Jupi! Už jsem na Advanced. Maxi to dáš. Věříme ti, Maxi to dáš. Ty vole. A postava je celkem tlustou, já se tam nenarvu. To ne. Jdeme o spectate naše. Prvního first personu je to nejlepší. Jo. Maxi to dáš. Tam na to skoč. A nedotkni se toho neviditelného, jo? Tak, pojď. To jsi neudělal. To jsi to neviděl, ale doufám, že to Petr vystří. Ne. Hele, ne. Já budu stříhat až zítra. Takže tak zítra to vyjde, jo. Dobrý, už nejsem stejný. Ty kráso, ty jsi fakt dementiáro. Co fakt káro, co na to mám říct? Je fakt šurné, no. Archio. Takže good. Já už jsem jenom věděl, jak spadneš. Lidi mě stačí tak málo k tomu, aby jsem se naštval. A už to je fakt nezdravý množství. Reálně moje postava je tak tlustá, že jich se nechá zabít. To je normálně mě o smrtojetečku, jinak jak jsme ji říkali, já smrchola, jak jsme to říkali, prostě ta zabíjející kravina. No, já to budu říkat kravina. No tak kvůli té kravině, která je metr ode mě, no tak jsem to třikrát nedokončil. Prosím. Jo. Užij si. No. Dobrý. Jakože se dívám, že se sem vůbec nervu. Tak ty jsi dobře vyskočil. Co? A můžeš mi říct, proč je vyskočil z toho? Přitom nemůžeme ani skákat, ne? Nemůžeme, no. Tak ty jsi to asi nějak hacknul, no. Krása. Yes. Dobré. Jupi. Krása.
Ano, ano. Tak, my bychom se s váma asi chtěli už rozloučit. Tady s mistrem Maximem a příští video budeme už pokračovat. Takže zatím čau. Čau.